Nikdo jiný než se startovním číslem 12. Jose Daniel Cuadrado. Jdeme na to. Má někdo červený hadr ze Španělska. Jose Daniel Cuadrado. Jedna osmička bumprá, skvěle je tam a jsme připraveni. Porota připravena. Porota připravena, časový rád nulovaná. Jose Daniel Cuadrado ze Španělska, jo. Semifinálová jízda. Za 3, 2, 1, go! Včera jsem celý den vdumal, kolo mi připomíná jeho jízdní styl a dneska mi to došlo. Je to Tomáš to? Ano, ano. A tou motorkou, která je v podstatě skoro stejná, akorát, že odjezdí na severu a... Tak, akorát Tomáš tam nemá jedno světlo, myslím. Jo, je to úplně jiná motorka, ale prostě mi do toho nebo, myslím si, že je to úplně to samý. Bude to rychlé, budou tam hodně pěkné předky. Ano, tady vždycky jeden kolem a udělal, že no. Ale máme i technické prvky, a to je dobře. Protože se hodnotí komplexnost, nemůžeš tam prostě jenom vítat zleva doprava, ale musíte tam přidat i techniku. Je u konce, to je řízek, a nám ji ukončil. A
a to znamená, že máme chvíli pauzu.